čem jste to krát vyplul? Skorej. Je to symbol vlastně boje dobra proti zlu, jako takový čínský. Budete zpívat? Ještě, ano. Něco korejské? Pokusím. Ne, japonský. Přijel jsem vlastně zpívat od Brna, protože jsem zjistil, že jsem získal takový božský hlas. Dobrý večer, voláte se? Volám se Voice. A občanský jménem? Občanské to je takový obyčejný. Člověk vlastně, když získá takový božský hlas, tak si myslím, že to je dobrý nějak takhle se pojmenovat. Přišel jsem vám vlastně zaspívat cover verzi takové japonské písničky. To Ikanaide, to vlastně znamená v češtině nechoď. Trénuju každý den, vlastně je to moje největší zábava, jinak mě nebaví ani televize, ani sex, skoro už. Jak jste přišel na japonštinu? Zdálo se mi taková dost jednoduchá, no, z toho důvodu. Některé jazyky mi dělají problémy, třeba řecky bych to nezvládl. To je škoda, to jsme právě potřebovali. Nech se páči. Ty to znáš? Ne. Už ano. Mám trošku pocit, že jste zpívali asi falošně. To není falošný, to jsou ano. Orientální stupni. Jo, takhle, jo. No. Tu písničku jste říkal, že se jmenuje Nechoď. A vy jste přišli. A vy jste přišel. Takže... Na druhé straně, jako hovorí staré príslovy, které jsem sám vymyslel, nevyskúšaš, nevíš, tak vy jste to vyskúšali a už víte. A šťastnou cestu domov. A tu Grécku na budouce. Na